Blíží se nám oslavy 100 let založení Československa v roce 1918. A v této souvislosti se objevilo poměrně zajímavé téma. Ti, kdo znají historii první republiky, tak vědí, že součástí Československa byla v té době až do roku 1945 takzvaná Podkarpatská Rus nebo Zakarpatí. A to je v současné době součástí Ukrajiny. No a objevila se taková situace, že v České republice je samozřejmě poměrně hodně lidí z Ukrajiny celkově a samozřejmě i z té Podkarpatské Rusy. No a jde o to, že tam žije národnost Rusíni, což není úplně totéž jako Ukrajinci. No a když se různé organizace, které ty Rusíny zastupují, nějakým způsobem pokoušely domluvit se se státními orgány v Čechách, v České republice, tak byly v podstatě odmítnuti. Byla odmítnuta jejich žádost o nějaké oficiální zastoupení při těch oslavách 100 let zastoupení Československa. A já mám tady pana Alexandra Gigalčiho už po několikáté a budeme si právě o této věci povídat. A určitě se podívejte na některé odpovědi, které on získal od některých svých kolegů a známých, kteří jsou právě z té Podkarpatské Rusy, od některých Rusínů, co si o této situaci myslí, proč si myslí, proč vznikla. Odkaz najdete pod videem. No a my se tady teďka podíváme na tohle téma ještě trochu více do hloubky. A já bych se teda chtěl zeptat, připomeneme si, jakým způsobem tedy, nebo koho všeho jste oslovili z těch českých orgánů a jaké byly odpovědi? Jestli vůbec nějaké tedy? No, už dávno se zabývám se tou problematikou, protože bylo to tak trošičku by divně, že Podkarpatští Rusíny, kteří účastnili na založení Československa, by neúčastnili ve slavnostech. A musím říct, že před 100 lety do Prahy byla z Podkarpatské Rusy vyslána delegace 112členná, která posuzovala o možnosti připojení Podkarpatí o budoucím ustrojení Československa. A teď nic. A my už to několik měsíců. A rozumíte, ta situace vždycky taková, že no, kdy budeš příliš tlačit, tak vůbec nikdo nebude chtít s tebou mluvit. Takže my jsme byli velmi delikatní a zkušeli to se udělat přes senátorů, přes poslanců, přes nějaké oficiální orgány, ale stále nic, nebo stále takové mlčení. Konečně obrátili se mi i na prezidenta. Prezident řekl, že no, kanceláře prezidenta řekla, že to není jejich otázka, že právě jsem vazbami na zahraničí se zabývá ministerstvo zahraničí a přepasovali to na ministerstvo zahraničí. A od ministerstva zahraničí, no, prakticky ne tak dávno, my jsme obdrželi odpověď, že z protokolárních důvodů pozvat Rusínů není možné. Je to taková zahádka taková, že to protokolární důvody, ale my jsme tak, no, máme nějaké mínění o tom, o čem tam jde, ale už právě nemáme čas a nemáme co ztrátit v těch svojich nějakých snazích účastnit na tom století. Někdo nám říká, no tak prosím vás, vy už máte i bez víz, můžete jechat do Prahy a účastnit na tom století. Rozumíte, to,
tu delegaci jako diváci, protože tu delegaci 112 členů přijal ministr vnitra, pan Švehla, a přijal pan Masaryk. A teď můžete přijet. Cítíte ten rozdíl? No, samozřejmě. Přijet nebo být pozván. Je to trošičku takový něco úplně jiného. Tak už nemáme co ztrátit a proto ptáme i u obecenství, kdo co o tom myslí. Protože ku příkladu měli my plnou podporu ku příkladu od senátora Doubravy. Ale senátor Doubrava nerozhoduje o tom pozvat delegace podkarpatských Rusínů. Měli my plnou podporu a prakticky to byl první člověk, který se o tom veřejně mluvil a byl to bývalý kandidát do prezidenta pan Petr Haník. On se byl ten první Čech, který o tom oficiálně řekl. Co to se děje? Co se děje, že žádný Rusín není oficiálně pozván na tu ceremonii? Takže už snažíme se dát tomu takovej, že by nějak ovlivnit veřejné mínění o té situaci. Jde o to, že jak to chápu, tak vlastně tohleto téma, že vůbec k tomu Československu patřila ještě Podkarpatská Rus, tak vlastně v médiích se to vůbec neobjevuje. V podstatě o tom vědí jenom historici, dá se říct, nebo respektive samozřejmě se to učí na školách, ale že by se to nějak veřejně připomínalo v jakémkoliv kontextu, tak to se samozřejmě vůbec neděje. Já jenom, když jsem viděl ty odpovědi některých těch vašich kolegů, tak tam tak obecně zaznívalo to téma vztahů mezi Ukrajinou a Českou republikou. Zkrátka, pochopil jsem to tak, že je pravděpodobné, že tady představitelé České republiky, političtí, se jaksi obávají, že kdyby projevili vůbec nějaký vřelejší vztah k Rusínům, tak že by z toho zkrátka ta současná kyjevská vláda na Ukrajině minimálně projevila znepokojení, když to řeknu takhle diplomaticky. No, to říkáte velmi diplomaticky, protože já myslím, že vidíme, co se děje teď v konfliktě na Podkarpatě mezi Maďary a ukrajinskou vládou v Kyjevě, tak tam padají velmi tvrdé slova a už chtějí vyhnat konsula maďarského z Užhorodu a ještě mnohem víc a velmi tvrdě jdou na to i Maďaři. Maďaři se starají o svých rodičech, o maďarské národnosti. Ale rozumíte, ku příkladu, Maďaři neskrývají, že dávají občanství Maďarska lidem z Podkarpatské Rusi, z dnešního Zakarpatí. Na jakých podmínkách? Jejich rodiče museli by být občany Maďarska. A to prakticky celé Podkarpatě, které během druhé světové války patřilo do Maďarska. Takže prakticky všichni, kdo tam bydlel během druhé světové války a jejich děti, můžou být občanama Maďarska. A to se strašný rozruch dělá na Ukrajině, kdy je to rozruch trošičku takový, je to licomerství, protože z jedné strany vyhání svých lidí do zahraničí, že by tam machali a přesílali peníze na rodinu a nic nedělají, že by to oblehčit tu, dať práce doma, oblehčit tu práci v zahraničí,
Je to katastrofální. Ukrajina ztratila prakticky 10 milionů občanů, kteří se pracují v Rusku, v Česku, v Maďarsku. Já viděl, promiňte, na Madeiře, viděl podkarpatských Rusinů, kteří makají na Madeiře, v Portugalsku. Už neříkám, že na materiku v Portugalsku. A teď zhruba stejná situace jako Maďarův na podkarpatské Rusi a Maďarska, zhruba stejná situace Rusinův na podkarpatské Rusi a Československa. Bohužel Československo neexistuje, ale Česko akoby převzalo některé vazby bývalého Československa na sebe. A v tomto smyslu pro Rusinu je to představitel toho Československa společného. Rozumím. Bylo by dobrý připomenout, v jaké situaci tam vlastně ty nebo příslušníci neukrajinských národů, v jaké situaci na Ukrajině jsou. Co znamená, pokud vím, tak zhruba jde o to, aby mohli uplatňovat ty práva, zkrátka pěstovat svoji kulturní identitu, když to tak řeknu. To znamená mít školy a kulturní instituce s vlastním jazykem, protože rusínský jazyk není totéž co ukrajinský jazyk, že jo? A takže to samé se týká i Maďarů, případně nějakých dalších národností. Pokud vím, tak právě ukrajinská vláda tlačí na to, aby vlastně, i když je to samozřejmě především namířeno proti Rusům na Ukrajině, tak ale zkrátka, aby všude možně ve všech ohledech byl prosazován ukrajinský jazyk, ukrajinská kultura a ty ostatní národnostní menšiny v podstatě jsou jim nějakým způsobem omezovány možnosti pěstovat svou kulturní identitu. Je to tak? Je to tak a je to samozřejmě obrovský problém. A já myslím, že to je hlavně takový demokratický a právní problém, protože v konstituci Ukrajiny jasně napsáno, že ona podporuje pěstování původních jazyků svých občanů. Ano, v konstituci napsáno. To je ale, většině ústav. Ano, ale na praxe to nejde. Rusinština akoby neexistuje. Akoby neexistuje. Kdy i Je to podivný svět. V konstituce existuje, v řečičkách Verchovní rady a poslanců neexistuje, na praxe mluví se rusínsky, konečně máme spisovatelů a poetů, kteří se píšou rusínsky a vydávají svoje knížky. A v takové situaci ukrajinské činy říkají, vidíte, jaká u nás demokracie. Ale z jiné strany tlačí na nich a žádné v škole žádná rusinština. Maria Terezia před 300 lety řekla, na jazyce mateři a otců můžou být děti vyučeni. To byl demokrát nejvyšší, Maria Terezia, monarchyně. A teď to není možné. Teď, co se děje teď s tou ruštinou, ruština dělá, já myslím, půlka obyvatelstva Ukrajiny. Jedině, že tam teď strašně obávají se řeknout v některých místech, že já jsem Rus a mluvím rusky. Ale půlka obyvatelstva mluvila rusky, nebo rusky mluvilo asi 70% obyvatelstva. Teď není to možné. Je to neuvěřitelné, rozumíte? A proto samozřejmě, to, co vykašlali na ten referendum, podle mého příkladu, kdyby po referendumu začátku 90. let o tom, že budou dělat autonomní teritorie Podkarpatské Rusi, pardon, tam bylo napsáno ne autonomní, a samosprávní. A když se ale pan Kravčuk, který v ten čas byl, on řekl, to je jedno, autonomie, samosprávně. Když se bylo to v tom zakotveno referendum, tak on řekl,
tak my všichni mají samosprávní teritorium, to už žádného nepotřebujete. Prakticky to byl referendum o autonomii. Na to kyjevská vláda se vykašlala. Podle mého, kdyby to bylo uděláno, žádný by problém neexistoval, jakoby neexistoval. No, pravda, máme Krym, tam byla autonomie, ale taky tlačilo se tam a dotlačilo se do toho, že odešli z Ukrajiny, rozumíte? Takže samozřejmě všichni ukrajinské činitelé strašně se obávají té regionální autonomie. Kdy, i co paradoxálně, o stejné autonomii mluvila Galičina, která nechtěla jít pod Kyjev, kdy už stalo, že ona se už stala hlavním činitelem v Kyjevě, tak už ani to nechtějí. Ale předtím Galičina chtěla autonomie v rámkách Ukrajiny. Takže podle mě je tam snaha se etnicky vyčistit Ukrajinu. A kdy jde slovko čistka etnická, to už jde o nacismu. A právě to se děje na Ukrajině. Tam se kvete nacismus. Kdy některé české činitelé říkají, že ne, tak promiňte, podívejte se na internet, podívejte se na co tam hlasují. To je úplně katastrofální věci. Tam se teď snaží se že ti, kdo upálil lidi v Oděse, že oni jsou nevinní, že to vyšlo náhodou. Rozumíte? To, jako by Němci říkali, tak lidice to byla náhoda, nešťastná náhoda, rozumíte? To katastrofické, co se tam děje, to se děje i v té oblasti s menšinama. Musím říct, že například do Podkarpatské Rusiny mají určitě proti i kvůli Maďarům, protože Maďaři tam taky velmi tvrdě potlačovali to obecenství rusínské. Ale to, co dělají teď Maďaři, tak to jenom všichni je proti Maďaru, ale kdy co, tak my jsme budeme kamarádi s Maďarmi. To bohužel otázka těch menšin. A samozřejmě, že protože Maďaři mají materský stát, tak oni mají, a navíc ten stát je člen Evropské unii, tak oni mají zaštitu. Bohužel Rusíni té zaštity nemají. Ještě mě napadlo, že bych se zeptal na to, jestli nějak něco víte o tom, jak se k tomu staví Slovensko. Jestli třeba byli tak nějak Slovení. Slovensko, no musím říct, že Slovensko někdy víc bruselské než Česko. Tak prezidenta mají. Ano, mají aspoň takového prezidenta, který se obnímá s panem Porošenkom, nejlepší kamarádi. A proto taková situace se Slovenskem dvojitá. Z jedné strany Slovensko podporuje svoji rusínskou menšinu. Konečně já jsem strašně rád, že už mají zaštitu naučné disertace v rusínštině. Rozumíte, to je takový obrovský krok dopředu. Takže oni mají rusínské organizace a zvu v těch podkarpatských Rusínů do Slovenska, provádí tam některé společné akce. A v tomto smyslu Rusíni velmi uznávají snahy Slovenska. Konečně Mezinárodní svaz Rusínů má zakotven ve Slovensku. Ano, je tady i v Čechách, v Dašicích je taky mírový světový kongres podkarpatských Rusínů, ale je to menší v organizačním pláně organizace, a ještě je světový kongres Rusínů, ten se kotví na Slovensku. A díky svým aktivitám oni mají velkou podporu státu, mají výuku slovenštiny, mají kafedru slovenštiny, a právě to všechno za 25 let demokracie na Ukrajině nemůžou mít
rusínštinu jako výuku ve vysoké škole, jako vědeckou disciplínu, kde už nechcete udělat to státním jazykem, tak aspoň vědecky to podporujte, ctíte svoji historii. Tak jenom jestli to správně chápu, no. Teda na univerzitách na Ukrajině není možné studovat rusínštinu. Ne. Ne, ne. Navíc... A jenom se zeptám, bylo to, jako bylo to třeba dřív, co znamená před tím, než tam... Ne, ne, to ze sovětských časů to nebylo. Takže ze sovětských časů výuka rusínštiny nebyla, nebyla. Jedině, že sovětský svaz byl takovou podivnou tyranii, rozumíte? On si naposledy, bylo něco v centru a na místech bylo něco úplně jiného. Naprosto něco úplně jiného. Takže... U příkladu, maďarština byla? Za sovětské časy maďarština byla? V Užhorodě cikáni měli svoji školu. To, rozumíte, to je něco neuvěřitelného, ano. Rumuni měli svoji školu. Česká a slovenská nebyla. Teď mají výuku slovenštiny a ale rusinštiny ne. Dovolte, slovenštinu učí. A nebylo to teda ani no. před tím Majdanem takzvaným? Ne, ne, nebylo. Ne, nebylo. Nebylo. No nebylo teda... A právě se hodně Rusínů účastnilo na Majdaně. Myslelo, že to bude revoluce, po které bude všechno v tom nejlepším. Ano, revoluce důstojnosti. Důstojnosti. Stala se revoluce důstojnosti, stalo mnohem hůr. Dobře, tak zeptám se, jak si tam Rusíni vlastně vůbec v současné době vnímají tu minulost, tu dobu, kdy byly součástí Československa? Jak se tam na to vzpomíná? Je to strašně zajímavé, no a byly strašně zajímavé i ty odpovědi, na které jsme ptali a které jsou publikovány, protože tam jsou velmi protichudní vzpomínky na Československo, rozumíte? Taková lidová vzpomínka, že to byly nějaké báječní časy, rozumíte? Že to všechno bylo dobře, všichni měli rádi tatička Masaryka, že měli rádi pana Beneše, ale jiný Rusin říká, tak ten Beneš, ten prodal nás Rusům a my za to jeho nenavidím. Žádné dobré vzpomínky na pana Beneša, rozumíte? A konečně nadávají i panu Svobodě, který jsem s těma ruskými jednotkami, v kterých byl český korpus a v kterých bylo hodně Rusinů, že oni obejšli Podkarpatskou Rus. Ano, že bylo by strašně symbolické, kdyby ti Rusíni osvobodili tu Podkarpatskou Rus. Já nejsem strateg, já myslím, že byly tam nějaké určité podmínky, ale Rusíni se naštvaní, že pan Svoboda nenatlačil na ruské vedení. Já myslím, že by oni za den by to Podkarpatě by osvobodilo, protože tam byly antimaďarské, antifašistické nastroj takový byl proti. Ale i panu Svobodě dostalo se, i panu Masaryku, protože pan Masaryk, že jako diplomat, jako velmi známý takový politik, on z té Podkarpatské Rusy vytlačil všechno možné, dá se říct, v jakém smyslu? Ku příkladu, o čem se vzpomínají Rusíni, že když šla otázka o tom, že by připojit k Podkarpati i slovenských Rusínův, tak tatiček Masaryk řekl, v žádném případě nic jim neslibujte o té hranice. Tak, to jedno. Dal ku příkladu, to jako z hlediska politika, pochopitelná, z hlediska dál, že když šla řeč o připojení té Podkarpatské Rusy, tak pan Masaryk říkal hlavně, musíme mít hranice s bratrským Rumunskem. Rumunské bylo v té řeči bratrské, rozumíte? Nic, žádné slůvko o Rusínech, jenom o hranice s Rumunským. No i samozřejmě, že během té československé doby
bylo několik slibů o té samostatnosti, o té autonomii, nic to nebylo uděláno. I ku příkladu byl takový Grigorij Žadkovič, on se z podkarpatských Rusínů, který se narodil, který se žil, ale v Americe, byl velmi známým advokátem a účastnil v těch jednáních ohledně podkarpatské Rusy. Účastnil v jednání i s panem Masarykem a měl známost s panem Wilsonem. A akoby loboval i Československo s podmínkou, že tam bude i Podkarpatská Rus. Byl zvolen, nezvolen a byl ukázán, že bude guvernérem Podkarpatské Rusy. A už v roce 21. odmítl být, podal demisi. Proč? Protože nikdo nesplnil vazby na to, co slíbil Podkarpatské Rusy. Ohledně autonomie. A vůči autonomii. A právě, no, řekněme na rovinu, nesplnil to pan Masaryk. Ale pan Masaryk taky měl seriózní důvody. Pan Masaryk řekl velmi delikátně, že oni ještě nevyzrali na to autonomii. Taky má něco v tom. Tak řekněme, když to tak shrneme, tak mají obecně Rusíni na Československo, řekněme, dobré vzpomínky, ano. Ale s tím, že mají určité výhrady. Výhrady, samozřejmě. Vzpomínky velmi dobře, protože to byla taková báječná doba ve smyslu investic a já bych řekl takových těch pozitivních pokroků. Tak ono obecně i třeba v celém Československu byla to dobrá poměrně ano, jako ano. Pozitivní vzpomínka na co doby, to je takzvané pozitivní vzpomínka, ano. To je pravda. Dobře, chci se zeptat, jak jsem pochopil, tak právě ty někteří příslušníci jiných než ukrajinských národností mají na Ukrajině, zkrátka, když se chtějí přihlásit o své práva kulturní, kulturní práva, protože o ty jde především v této věci, tak bývají třeba obviňováni ze snah o separatismus. Samozřejmě, jo? Samozřejmě. Což je... Ono, když se nad tím člověk tak jako zamyslí, tak je to dost vlastně asi nesmyslná představa, že by se jenom třeba ta část malá Podkarpatské Rusy, že by se stala samostatným státem, mm-hmm. Jo, takže jak to tam vlastně vůbec je? Co se o tom ty obyvatelé myslí? Rozumíte, je tam takový no, velmi komplikovaná situace. Mm-hmm. Proč? Že já myslím, že v normálních podmínkách Krym neříkal o oddělení. No je to tak. A nic se neříkalo na Donbasu o oddělení, rozumíte? A nic se neříkalo o oddělení na Podkarpatské Rusi. Ale kdy Ukrajina se žítí do nějakého pekla, ano. Tak všichni se chtějí od toho utěct. Utěct, to je pochopitelné. Utěc nebo nějakým separatistským aktem, jako to udělal Krym a dělá Donbas, protože on nechce být v tom divokém státu, kde se podle etnických věcí budou čistit. A on chce od toho dělení. Podkarpatě takových sil jako Donbas nebo jako Krym nemá, že by oddělit se. Tak to dělají pěšky přes hranice, rozumíte? V Čechách podle našich takových no, dojmů, ano, v Čechách zhruba 120-150 tisíc Ukrajinců. A z toho dělá 70-80% podkarpatští Rusinové. No vidíte. Ano. Ale samozřejmě, to je významná část, rozumíte? A je to katastrofa. Proč? Protože odcházejí ti nejlepší, aktivnější, který mají remeslo v ruce, schopný. Něco schopní, aktivní, politicky aktivní, lidsky aktivní. Já říkám, že viděl na Madeire viděl Rusinu, uviděl jich za 50 metrů, že to byli Rusini. Oni v ten čas měli oblek, takový standardní oblek a šel do nich a bylo to trefa do desítky, ano. To bylo neuvěřitelné. Tak samozřejmě, že... Zkrátka lidi to tam chtějí nějak vyřešit. Chtějí vyřešit. Teď vyřešují to
připojením do Evropské unie s dopomohou maďarských pasů. Podle některých informací mezi 100, někdo říká 400, já v to nevěřím, ale 100-150 tisíc může být maďarských pasů. A s maďarskými pasem pracují v Praze. Protože Maďarsko má méně pracovních. Takže jaksi národnostním původem se jedná o Rusíny, ale protože... No oni byli občanami Maďarska, jedině, že musíš mít maďarštinu. Mimochodem, chápu to s tím maďarským správně, takže to vlastně byl ten maďarský stát během druhé světové války. Ano. Patřilo to Hitler, fašistického Německa. Z Podkarpatské Rusi. Což je teda absurdní, poměrně dost. Absurdní. Ale jako v této situaci je to pochopitelné. Bylo to katastrofální doba a hlavně vůči Židům. No jasně. Protože podle mých známy 90 až 100 tisíc Židů z Podkarpatské Rusi, kde jich bylo strašně bylo odesleno do lagerů. Kolik z nich vrátilo se, to nevím naprosto, to, ale málo. Myslím, že málo. Ano. A to byla katastrofa. O tom se také mlčí. I mlčí o tom Rusínové, protože oni jakoby spoluúčastníky toho košmaru, rozumíte, té tragédie, protože oni se Tak tam našel se příběh s těmi Banderovci. Ano. Takže to byla taková strašná doba a zabíjeli tam i Rusinů, kteří se bojovali nebo hlásili se do Sovětů, samozřejmě. A utěklo hodně jich do Sovětského svazu a nešťastní byli, protože jich na hranici věznili a odesílali v lágry, protože odesílali drago i svých nepřítelů v lídu. Tak jasně, že kdo přišel přes hranice, tak odesílali do lágrů. A částka z nich zemřela samozřejmě v těch lágrech. To je. A částka šla do armády svobody. Takže právě z těch lágrů vpustili Rusinů do armády svobody. Proč taky, tam jich bylo taky hodně? Protože bylo to organizovaný přísun Rusínův z lagrův do armády svobody. Takový tragický samozřejmě, strašně tragická ta historie. Ale to je, my nemůžeme to zaškrtnout a zapomnět na to. Bohužel. Zeptám se, jak vlastně vypadá perspektiva tohle z toho problému. Ono, když se na to podíváme trošku z širšího hlediska, nebo vlastně asi se na to musíme podívat z globální situace, protože to, co se nyní děje na Ukrajině, co znamená od toho převratu na Majdaně, když je tam vláda, která minimálně tedy jde o to, že tam potlačuje lidská práva všemožným způsobem. Ať už prostě všech obyvatel, včetně tedy těch národnostních menšin, tak ten stav na Ukrajině je vlastně důsledkem globálních dějů, konkrétně stručně řečeno vztahů mezi Spojenými státy, Evropskou unií a Ruskem. Ano. Jo, že jaksi ta Ukrajina je použitá vlastně jako takový nástroj nátlaku na Rusko, nebo jak jasně Rusku zkomplikovat život, stručně řečeno, a vlastně všichni obyvatelé Ukrajiny jsou obětí tohoto mocenského boje. A to máte pravdu. Jak si ta perspektiva toho, že se situace na Ukrajině zlepší a nejen Rusínů, ale de facto všech Ukrajinců nebo obyvatel Ukrajiny, tak spočívá zřejmě v tom, že se nějakým způsobem vyřeší konflikt mezi Spojenými státy a Evropskou unií na jedné straně a Ruskem na druhé straně.
což ale nevypadá, že to bude v nějak blízké budoucnosti. Máte pravdu. Bohužel já to oceňuji, že nemáme rychle řešení té otázky. A to znamená, že nemáme rychle řešení i rusínské otázky. Protože české úřady nebudou podporovat Rusinu, dokud nebudou mít forverst z Bruselu, rozumíte? Anebo ze Spojených států. Alebo pokud se tady neobjeví vlastenecká vláda, pokud se tady lidé neproberou a nezvolí si vládu, která by skutečně byla... To taky nemám iluze. Máme volby. Víme, jak to dopadlo, tak nemám iluze, bohužel. Ne, jenom mě to připomíná, když se podíváme na to Maďarsko. No. Jako tam jsou... Něco se děje. Nebudeme dělat iluze také z Maďarska, ale něco se tam děje. Přece jenom ty posté k vlastním občanům zahraničí. Právě to se strašně rozčarování Čechů, rozčarování Rusínů, že Maďarsko dává občanství a Česko zavírá oči. Slovensko taky. Slovensko dává nějaký takové, dávalo určitý čas takové nějaké papírečky, jakoby povolující něco, ale to není vízum, to něco jiného. A v tomto smyslu, rozumíte, právě to rozčarování československém. Protože z jedné strany ta bájna Československo. A z druhé strany, proč oni na nás vykašleli, rozumíte? A právě se Česko a Slovensko je strašně hrdí, že měli Podkarpatskou Rusi 20 let, podporovali ji, ale všichni mlčí, že na tom se to teď skončilo. A že ani nemůžou těch Rusinů pozvat na svato, protože, a co řeknou v Kyjevě? Zastupce ukrajinského konsula přijel na Podkarpatí a na schůze s Rusínami, kteří chtěli podat žádost české vládě, řekl, ne, netěšte se iluzi, nikdo vás nepodrží, ani já, ani pan prezident, ani vláda. Tak řekl zastupce českého konsulu. Máme jeho jméno, ono se napsáno v těch... Wagner, ano. Takže rozumíte, a Maďaři dávají občanství, dávají penze svým občanům, kdy i nepracovali na Maďarsku. Rozumíte, tak to, když říkají, jak nám... Na Maďarů se naštvání, ale každý chce maďarský pás. Rozumíte? A na Čechov se mají rádi, ale nic se dobřeho neočekávají od nich. Tohleto téma by bylo jako velice krásné, kdyby se to tady dostalo do té politické diskuze. Ano, a že by se na tím jednotlivé politické strany... A viděli lidi. Já myslím, že už dneska nikdo o tom ani neví. Já se říkám, že kdy já vidím, jak s těma Rusínama, někde pozvou Rusínou na nějakou recepci. A pan Babiš s nimi tiská jim ruky a vidím slzu takovou tu nostalgickou rusínskou, rozumíte, za tu svou rusínskou knohu. A to všechno. I jiný s nimi se fotí. A na tom se to končí. Takže ti 25-20 let společného života a s Maďarami žili 600 let nebo víc. Já jsem si teďka vzpomněl, že tak možná jen tak před dvěma lety, nebo možná před třemi, teď nevím, ale byly zkrátka v médiích od politiků slyšet, že by chtěli nějakým způsobem těm Rusínům pomoct. A jestli, ať už třeba jako přesídlením nějakých potomků, těch obyvatel původních Československa
zkrátka jako navázat nějaké větší kontakty, jestli k něčemu takovému došlo, jestli tam vůbec... Ne, k tomu nedošlo. Byl program v 90. letech, byl program podpory volyňských Čechů. Volyňských Čechů. Byl program podpory volyňských Čechů a stále se mluvil o podpoře Rusínů. Já sám osobně mluvil s poslanci a stále se v zakulisí se ta otázka kolovala. O tom se mluvilo, ale to se skončilo ničím. Proč? Protože existoval určitý čas, kdy Rusíni byli podpořováni i na Ukrajině ze strany Američanů. Proč oni se? Oni se byli podporováni proti kyjevské vládě, která byla proruská. Tak podporovali těch Rusínů. Ale kdy na začátku nultových let kyjevská vláda Janukoviče, myslím. Byla vláda Janukoviče, ano. Byla vláda i Kučmy, takže ona se Rusíni byli podporovaní Američanami proti proruské kyjevské vlády. Nástroj byl. Ale dal se něco, se stalo na Ukrajině, Američané řekli, ne, žádné další granty. Stalo se to, že teď mají tu vládu mají demokratickou vládu, tak proč by my podporovali separatistů v Rusínu proti demokratické kyjevské vládě. A po revoluce důstojnosti, kdy po Majdanu, tak to vůbec to už všechny naši, ty nácky jsou naši nácky, rozumíte? My nemůžeme proti nich řeknout nic. A skončila se i americká podpora Rusínu. Rozumíte? To byly kvetucí roky, 20. leta byly kvetucí roky rusínských festivalů v centrální Evropě. Tančilo se, pilo, byly peníze, byly velké, dost velké peníze. Od Američanů, dost velké peníze. A protože dávali Američani, tak dávali i místní. Konečně, dávají Američani, tak my se taky musíme přispět. Ale když se ta podpora od Američanů se končila, tak zůstala se podpora jenom místních Rusínů. Už podpora Rusínů na Podkarpatí je to podpora separatismu. Nemůžeme to dovolit. Američané nikdy teď nedají peníze na podporu podkarpatských Rusínů. Zeptám se, asi pro tu podkarpatskou Rus je jako Rusko už poměrně dost daleko, takže asi tam nemůže být nějaká... No, rozumíte, během Majdánu se říkalo, že Rusové zelených mužičkov bude na Podkarpatě, bylo to keci. Byly to keci, potom mě to byly plné keci. Samozřejmě, že na Podkarpatě na period Majdanu bylo tak 10 až 20 tisíc bývalých vojenských příslušníků sovětské armády, kteří byli potenciálním zdrojem pro byli partnery pro separatistů, řekněme tak. Nebo partnery pro autonomie Zakarpatí s podporovanou vojenskou silou. Ale půlka z nich šla do ATO, rozumíte? Protože tam jsou antiteroristické operace. Do antiteroristické operace a to už teď hrdinové Ukrajiny, hrdinové a to za to, že vraždili svých, rozumíte? To se už se stalo, tam se bylo hodně krví. A když se tvoji partnery zahynuli od nějakého Putina, tak ty už na straně jiné. Takže to se, ta síla se podle mě úplně naprosto k ničemu. Navíc odjela spousta. Já myslím, že v Zakarpatě dalších 100 000 pracuje v Rusku.
Pracují v Rusku, ano, bylo by logicky. Pracují v Rusku, pracují v Pobaltí s maďarskými pasy. S maďarskými pasy. Já říkám, že mám přátelů v Čechách, kteří jsou s maďarskými pasy, rozumíte? A nemají žádný problém. A když si ty oficiálně chceš na práce do Čech, tak to je ponižující věc, strašně ponižující věc, to dostat povolení do oficiální práce v Čechách. Tak jede na ten bezvíz a může jít tam 3 měsíce, tak mení se tady nějak se to. A jedou s polskýma a maďarskýma pasy. To se říká v rusínské kruzi s polskou vízou, protože polskou vízou dá se lehko obstarat, tak oni s polskou vízou jedou do Prahy nebo s maďarským pasem jedou. To je ta nejlepší situace. No, teďka máme problémy s nedostatkem lidí v průmyslu, takže možná se to zlepší. Ano. No, o to jde. Já to nevěřím na rovinu. A navíc tam se zhoršila situace s kvalifikací těch dělníků, protože neměli práci. To byl Sovětský svaz, že Užhorod měl 5 podniků, 3 000. Mukačevo mělo 1000 podniky. Ťačev vyráběl vrtulníky, rozumíte? To je naprosto byla úplně jiná. Už ti lidi na penze. Nebo úplně ztratili kvalifikace. Takže bohužel naděje, že z Podkarpatě přijdu v kvalifikované dělníky, je to nesmysl. No to je neštěstí. To je neštěstí. Chci se zeptat právě, jak moc se daří Rusínům vlastně odolávat těm tlakům, vlastně všem těm komplikacím, o kterých tady teďka mluvíme, co znamená ze strany Kyjeva především, nebo vůbec, jak se daří přežívat při tom všeobecném úpadku na Ukrajině. Je to strašně těžko. Dá se třeba, ještě se zeptám přesnějíc, jestli se třeba děje to, že vlastně ty společné problémy nějak tlačí lidi k tomu, aby se semkli mezi sebou, aby si nějak vzájemně pomáhali, aby třeba dělali něco společně organizovaně. Já takového pocitu nemám, že by spolčovali se nějak, protože velmi agresivně se chová SBU, Služba bezpečnosti Ukrajiny, a organizace nějakého nového spolku nebo nějakého spolčení, je to velmi těžká věc, protože můžeš hned být obviněn v separatismu a tak dále. Takže i když třeba někdo by přišel s nějakým návrhem, zkrátka nějaké oficiální kulturní aktivity, která by byla zaměřena na... No, tak právě to století Podkarpatí, rozumíte? Měli teď svátek České dny, 29. měli. Září, ano. A na těch českých dnech bylo napísáno 100 let. Možná bylo podumat, že 100 let české statnosti. A žádné slůvko o Podkarpatské Rusi. Rozumíte? Právě jsem zajímal, že ty odpovědi, které mají od Rusínů z Podkarpatí, tak to je ti stateční jedinci. Hodně lidí odmítlo odpovídat na otázky, že obávají se toho pronásledování. Některých lidí já tam neuvedl, protože nechtěl, napsal jenom, ku příkladu, máme tam odpověď takového žurnalista ze statních médií. Tak to je báje, to, co on píše, tak to je naprosto, nic se neděje, všechno, on nic jiného napsat nemůže. Dál, mám odpověď poslance Rusína, rozeného Rusína, který já o tom vůbec nic nevím. Rozumíte? Ano. Poslanec, Rusín, aktivní člověk. A píše, že já ani nemůžu odpovědět na vaše otázky, já o tom nic nevím.
To je katastrofa. Člověk v politice, mladý, ale on má strach. Já říkám, že hodně lidí naprosto odmítlo odpovědi na otázky. A propouštět jednu odpověď my jsme tam dali, protože byla to taková trošičku i komická odpověď. Rusín, který pracuje 15 let v Čechách, o tom nic neví. A tomu já věřím, protože on se maká, on se naprosto, jeho otázka nepolitické věci, a naprosto život, nakrmit rodinu, rozumíte, nic jiného on neví ani o tom, co mluvil Masaryk, ani o té první republice, on o tom nic neví. Takže bohužel i taková situace existuje a já říkám, že já naprosto, je to ti lidi, kteří se to odpověděli, je to stateční lidi. Oni naprosto, no, klobouk dolů. Dneska tam jde právě vědecká konference. Oni se organizovali bez pomoci státu, organizovali vědeckou konferenci, rusínské organizace organizovali vědeckou konferenci o století Československa. A já mám trošičku strach, protože se mě vylučuje, že to bude hnebně potlačeno, rozumíte? Nebo že na nich, že to nebude kolem toho skandál, ale že později budou mít velké problémy. Bohužel taková situace. Já omlouvám se, ale já se tomu říkám, že to se může skončit, kdy bude nová antihitlerovská koalice. Ale ta koalice... antifašistická, Hitler už tam není. Ne, jakoby jsme měli tu antihitlerovskou koalici, tak musíme mít novou tu koalici, nazveme ji antinacistka, nebo, a to není možné, protože i Američané, i Evropská unie jsou zainteresovaní, že by Ukrajince dělali kanonenfutter, rozumíte, v boji proti těch Rusů. A to právě ta myšlenka pana Bismarcka, Otto von Bismarcka, že udělat, rozrušit Rusko bojem mezi Rusy. Takže to máme dneska. A bohužel já v tomto plání nevidím nějakého blízkého takového východiska z té situace. Tak vypadá to, že to bohužel spočívá na osobní statečnosti jednotlivců? Já myslím, že nie na osobní statečnosti jednotlivců, kdy i to samozřejmosti, ano. Ale bohužel to se všechno se děje v těch horních poschodích, rozumíte, že všechno to děje na tom globalistickém světě, jak se to tam bude vyvíjet, protože já nevím, co s tou Ukrajina se žijí do pekla. Do pekla, rozumíte, tam obrovský dluh, žádná práce. Oni se existují na to, co zazdílají Ukrajince ze zahraničí. Ti kredity se rozkrádají. Hoří sklady z munici, protože už prodá, rozumíte. To je katastrofa. To je dobrá připomínka, že tam už prodali a částku zabalili, aby jsme nebylo odpovědi na to. Je to, já vidím to na desetiletí a i to jedině, kdy se do toho ponětí, co se tam děje, dojde aspoň do Evropánů, protože Američané to nikdy nepochopí. Oni to imperský mozek, oni se zaslat jednotku, zničit, zabít, potlačit a to bude všechno v pořádku. Dáme peníze. A dáme peníze tím, kdo bude pracovat pro naše zájmy. No, kdo bude vyhraje a vyhraje naši, rozumíte? Tak je to, jsou tam teď volby. Špatná situace u pana Porošenka, špatná situace u paní Tymošenkové, ale u jiných ještě hůr. A
nikdo neví, jak se to skončí. Budou tam podvrhy, jasně, že bude tam strašná korupce, bude se tam střílet, ale žádný potenciální výherce nemá pozitivní programy. Bohužel. Nemá pozitivní programy. To ani není asi dost dobře možné, aby někdo jaký kandidoval. No, tam jsou, ale strašně slabé, rozumíte? Že oni se, tam jsou několik lidí, které se aspoň rozumně mluví, ale oni mají tam procentu, 5%. Bohužel žádný pozitivní kandidát. Všichni lidi války, protože za válku se platí. Dá se na tom vydělat. Jistě, no. Je to bohužel, že asi se to dá nazvat, je to podobná situace jako u nás, to znamená politická negramotnost, de facto, že lidé jako nechápou, že jako když zvolí, řekněme, darebáky, tak jako, že se jim nemůže žít v tom státě dobře, což je jako u nás. Nebo všude, já nevím, jak se dá žít normálně s panem Novakem, já nevím. Co s panem Novakem, novým starostou nebo poslancem, no, který snímal no, kalhoty a ukazoval zadek. Jo tak, no v Řeporích. V Řeporích, Novotný, já nevím, jak se s takovým stavit nový stát. No, tak právě no, tak to, takových lidí na Ukrajině, no, naprosto na vrcholových pozicích, rozumíte? Dobře. No, co bychom k tomu ještě zajímavého řekli? Myslím, že jsme asi... No, my jsme probrali ten problém. Já myslím, že tak poměrně, my jsme nějakou finální... Poměrně dostatečně. Mm-hmm. Já myslím, že dostatečně. Dobrá. Mně bylo to možná příliš tak... No, rozloženo a já jsem byl emocionální, ale já myslím, že... Já myslím, že jako diváci si udělají dobrý obrázek o tom, jaká ta situace je. Aspoň o tom, jaké mínění existují. Ano. Dobře. Tak pokud vás zajímá situace s Podkarpatskou Rusí, musíte bohužel hledat v nezávislých médiích, protože v těch našich se to nedozvíte, nebo v těch veřejnoprávních, abych tak přesně řekl. A jak jsme zjistili, taky naši političtí představitelé nemají, aspoň teda ti na těch vedoucích pozicích, tak nemají vůbec žádnou chuť se tímto tématem zabývat. Bohužel je to i důvod ke studu, protože přece jenom to patří k naší minulosti a není žádný lidský důvod, proč bychom se neměli s Rusíny a s Podkarpatskou Rusí, proč bychom spolu neměli komunikovat a minimálně vzpomínat na dobrou minulost. Dobře, tak já vám děkuju za rozhovor. Děkuji vám. A zase někdy na shledanou.